ještě tady. Takže ještě já moc děkuji. Možná jenom takový těch pár pohledů k soje, protože my si klademe tu otázku, samozřejmě ten potenciál soje je vysoký, jak z hlediska produkce, vůbec že jo, velká diskutabilní plodina pro Evropu, ale řešíme otázky vlastně, jak s tou sojou dál. A jedna z těch věcí, na kterou narážíme, je samozřejmě cena osiva a opravdu založení těch porostů tak, aby jsme ty systémy nějakým způsobem zefektivnili. A my jsme se v letošním roce ještě s kolegy, ono to je i výsledky práce, doktorský práce Antonína Procházky, ještě s Pavlem Procházkou, jsme si letos udělali vlastně srovnávací pokusy výsevu soji na 12,5 na 45 cm. A ta otázka, která nás tam do toho kladla, byla vlastně, jak na to budou reagovat jednotliví ty odrůdy ty soji. Protože já na to narážím, když jsme se tu bavíme, sejeme řepku do dvou řádků, sejeme řepku na 45, tak do dneška si myslím, že nemáme úplně jasno v tom, jak třeba už jenom u té řepky liniovky a hybridy na to reagují ve vztahu k počtu rostlin. Jo. Takže letos jsme si zkusili udělat jednu věc a zasadili jsme asi 7 nebo 8 vybraných odrůd řepky tady do těch rostečí. Dostáváme se k jedné věci, že to, co nás přesvědčilo o přesným setí, což není nic neobvyklého, je mnohem lepší scházivost u té soji, pokud sejeme přesnými secími stroji pro přesný setí, samozřejmě včetně eliminace takového potkávání se těch dvojáků vedle sebe. Protože neděláme soju prvně přesnýma secíma strojema, tak v dnešní době, a tam si myslím, že by měli výrobci zareagovat, je vůbec posun u těch zásobníků, samozřejmě, protože tam je jeden zásadní problém, to je kapacita zásobníků při tom výsevu. Jo? A to plnění je prostě strašně technicky složitý, časově náročný a tady je třeba ověřit nějaký ty systémy, tak aby to možňovalo. Na druhou stranu, když se podíváte na tu scházivost té soji, tak i to rozmístění a ta scházivost je mnohem lepší. Každopádně jeden problém, a to se nám ukázalo letos, byly ty kvalitativní parametry osiva, to znamená ta scházivost. A tam platí opravdu i ta provenience toho osiva, ale hlavně je to spojené s tím transportem a počtem těch překládek. I když ta soja třeba na ten počet úderů z hlediska možnosti posunutí se děloh proti sobě nereaguje tak výrazně třeba jako hrách, tak prostě tam ten propad je, jo. A jsou zpracované práce prostě opravdu klíčivosti, pokles klíčivosti semen soji při průchodu jenom kombajnem, jednotlivýma částma a potom třeba čistící linkou, jo. Takže ten efekt tam je. Je x výrobců, který vlastně dneska řeší i transport dopravy z nějakého centrálního zásobníku u té soji. Příští týden, jestli to klapne, tak já tu budu mlavit se v osetí hrachu na 45, ale dostáváme se k tomu, že třeba ta větší rosteč u té soji je to, co by se nám strašně líbilo a to je o tom, že my tam můžeme dostat inokulant rovnou, aniž by se museli dávat cokoliv na osivo. Jsme schopni tam dostat hnojivo a jsme schopni udělat pásový postřik, jo? Což si myslím, že u té soji je strašně super. A my jsme si teda kladli otázku, jak se budou ty odrůdy chovat. Tady najednou vidíte, vždycky tam je záběr sečky, takže 6 vozíků, ale vidíte ten rozdíl barevný i výškový v těch odrůdách. Ale i na těch 45 nm ta soja ty řádky zakryje. Jo. Tady teď se omlouvám, a ono to je fakt asi málo vidět. A tady jsme se dostali k tomu, že máme odrůdy Albinik, Korus, Lenka, Moravinsis, Tertia a Toutatis a byly tady nějaký španělský a my jsme hodnotili počet větví na rostlině, počet pater, výška apikální části nejnižšího lusku, délka rostliny, to znamená, jak se vždycky reagují v těch úzkých anebo širokých. Na druhou stranu ještě musím říct, že u většiny těch strojů pro přesný setí je řekněme takový limitující počet, většinou bych řekl reálných 500-550 tisíc jedinců na jednotku plochy. Když už máte dvojitý kotoučky, jste schopni se dostat přes těch 600, ale já si myslím, že u těch 600 na ty dvouřádky, u těch hodrů, který to dávají, je moc. Jo? A zase předběhnu, myslím si, že ta zajímavá i ta věc, i kdybychom neměli přesný secí stroj, ale i konvenčním secím strojem sejít na ty dvouřádky, 25, 50, 25, kdy vám umožní větší vzdálenost a lepší rozmístění těch semen. Při tom, že už
dost lidí, co se s nima bavím u té soji, a říkám, že nejsem odborník na soju, tak to, že nějakých těch 450 tisíc je reálný počet v těch českých podmínkách, si myslím, že asi reálný bude. Jo, a takový to snaha sejít jako 800 tisíc, to je cesta dneska z hlediska ceny a všeho už prostě komplikovaná. A i jít na 600 a tady třeba, protože to je kousek od Slanýho, ty pokusné plochy, takže tam i ten podnik tím horším se standardně 600 tisíc, jo, a stejně reálných i z hlediska biometrických parametrů osiva a konkurence, tam stav stejně máte jak 420 tisíc jedinců na jednotku plochy. Jo, na hektar, jo, aby jsme se dostali. Takže tady je vždycky reakce a je krásně vidět, že většina těch odrůd reagovalo zvýšením počtu, to znamená to červený počtu větví při těch širokých řádkách. Samozřejmě počet pater tam zásadním způsobem ovlivněn nebyl. Dobře na to reagovala délka rostlin a ukázalo se, že je tam určitý rozdíl mezi odrůdama, které, řekněme, jsou toho vzrůstnějšího typu a toho typu, který jsou méně vzrůstný. A já se pak k tomu dostanu. No a počet lusků celkově většinou zásadní rozdíly mezi těma variantama nedával. Takže podstatní pro nás bylo, že přitom, když ten počet se pohyboval mezi 30 až, já nevím, 45 rostlinama na metr, tak tam žádný zásadní rozdíly z hlediska nasazení počtu celkových semen na rostlině nebyly. Já jsem udělal ještě jednu věc, já jsem si vlastně rozdělil ty odrůdy podle výšky, takže tady z toho vypadly, řekněme, takový ty nižší odrůdy a ty vyšší, protože třeba ty vyšší měly na těch 45 trošku problém, že oni nelehli, ale vlastně jakoby podléhali, čím snižovalo to nasazení toho spodního lusku. Naopak třeba tady ty v těch užších řádcích, ty menší, ty krásně stály, oni trošičku méně větvili, ale tam byla úplně bezproblémová sklizeň. Jo. Samozřejmě to je to znázornění těch počet lusků na rostlině ve vztahu těm další jako další skupina těch odrůd, takže u Albienzis, u Korusu, u Lenky a Moraviensis nám narůstaly, když jsme dávali na 45 počet lusků na rostlině, kdežto u těch nižších, tohle jsou taky ta španělská provenience, tak tam nám to klesalo, jo, u těch rostlin. Takže tam potom další parametr bude ještě počet semen v lusku a bude tam počet, a bude tam ta HTSka. Přiznám se. Jo. Jako ten důvod opravdu je ta úspora na tom osivu, to kvalitní scházení, rozmístění rostlin a samozřejmě uplatnění těch přesných aplikací k tomu, jo? Protože u té soji to je možný, protože jako koukání z mé strany po soje do širších řádků jako není nic novýho. Já teďko vzpomenu Honzu Tržického, kterým jsme ještě před dvěma lety, takže Honzo čau, před dvěma lety prostě začínali u Ondry Bačiny i systémy dvouřádků, že jo, Twin Road a tak dále. Ale já furt hledám takový ty rozdíly v těch kitkách z hlediska té práce a třeba jako jak s nima pracovat, jak se chovají, protože oni opravdu jsou jiný. Třeba krásně, co se ukázalo někdy na takových těch teplomilnějších odrůdách. A někdo s tím měl problém výpadky, letos v republice výpadky lusku, jo, v patrech. Nenasazený nebo nedopilený. A já si myslím, že já jsem se ptal teda, že jo, kluku, co stojí, dělají jako standardně, ale já si myslím, že bychom měli fakt začít víc sledovat ten průběh té teploty a vlhkosti, protože tam si myslím, že to hraje tu roli na to dopilení a do nalití těch lusků, do nasazení během toho vývoje, jo, a reakce u těch odrůd, jak se nám trefí do toho chladnějšího počasí. Jo. Když se podíváte, tak jenom, když srovnám takový třeba, tady jsem vzal ty odrůdy, které měly obecně, jako řekněme, lodyhu delší než metr, tak tady se ukázalo, že na těch 45 cm výrazně víc větvily průkazně, jinak tady žádný rozdíly v počtu pater, apikální dominanci, délka rostliny byly trošku nižší, jo, ale měly celkově větší počet lusků na rostlině, jo, při tom větvení. Když jsem vzal tady ty odrůdy, které byly nižší než metr, jo? Protože já jsem to rozdělil podle toho, čím se byly nějakým způsobem podobný, tak počet větví byl u těch nižší samozřejmě menší. Jo? Byl tady větší nasazení,
což je pozitivní toho spodního lusku, šli nahoru, protože oni měli obecně problém, že byli dost nízko. A zase ale byl tu větší počet lusků na té rostlině, když byly vysetý do uších řádků. Jo, protože tak tam jde asi o tu konkurenci, možná i paradoxně o to světlo, že tam jako nedovedu zatím specifikovat, proč ale ten rozdíl tu byl. Jo? Už to signalizuje tam rozdíl mezi těma odrůdama. Jo, ne, protože, jo, ale já se přiznám, že jako všechno to jako vzniklo s tím, že nám spousta lidí jako narazil se na argumenty. Nejde to do širokých řádků, seješ málo, bude to výnosový propad. Jo, to byla ta cesta jako na 45 cm díl, ale ono se tam právě ukazovaly ty rozdíly v těch odrůdách. Jo. Druhá věc je, my jsme třeba šlahli, to je od paní Robotky, a my jsme šlahli po těch odrůdách, v vozovkách jako té španělské provenience, aby jsme se dostali do toho termínu rozumného té sklizně. Jo? A fakt bylo vidět i tady na těch, že dozrávali dřív. Jo? Tam to krásně bylo před sklizní vidět, rychlejš defoliovaný, suší. Jo? Tady jsou potom výnosy pro srovnání, takže když jsme té rozteč řádků, tady byl třeba menší počet rostlin, jo? Protože tam to i vypadlo trošku ty rostliny. A tady najednou vidíte, že i ta albienzis byla schopná dát 3 tuny stejně jako na 12,5. Jo, u toho korusu tam to vyšlo líp. Jako, já si myslím, že tady prostě jaký 10 kytek udělá svý na plochu, ale pokud to vezmete v tom srovnání, tak vlastně mezi těma výnosama, já jsem vždycky tam, kde to bylo vyšší, ale nebylo to průkazný, to vyznačil červeně, ale pro mě je tohle to signál prostě, že s tím můžu regulérně pracovat. Samozřejmě neměli jsme k tomu variantu, že jsme zaseli teda klasikou 800, jo, jako přehuštěný porost. Jo. Ale pro mě tohle to znamená, jako, že ten trend je uchopitelný, jestli s ním dá pracovat. Jo. Druhá věc je, když půjdu dál, tak třeba to, co už se dělá druhý rok v Lukreně, tak my vlastně k té soje aplikujeme rovnou při setí ty bakterie, to znamená inokulant, azotobakter a Bacillus megaterium na fixaci fosforu a dusíku s tím azotobakterem ze vzduchu, dáváme jim trošku umátu a mikroprvky výživu. A tam dávka ty postříkové jichy, teď už se šlo na 100 kg, ale je tak 150 litrů na hektar nebo 100 litrů na hektar, do toho se dává 1,5 litru celkově té směsi. A ten důvod je následující. Jo. Tohle jsou porosty, kde ta inokulace je daná rovnou při setí a tohle jsou kontrolní varianty. To scházení nám to vychází lepší. Ještě když se dostáváme k té optimalizaci rosteče řádku, jo, tak v Lukreně tam se počítá jako i s plečkováním hrachu a tak dále, takže se koupil pásák. A zase, jo, ono to vypadalo strašně chytře. Jenom abyste měli představu, za pásama jsou jednotky 60, mezi jednotkama je 45 a pak je na 50. Jo. Ale ono už potom jako seď na to plečku a tak dále a najednou zjišťujete, že to každý je trošku jiný, takže už ten systém jako je složitější, jako ona se s tím, protože to funguje i na sembu, takže s tím se i řepka, opravdu počítá se na to plečkování, ale ono už potom odladit jako spousta věcí už je prostě celkový přístup. Takže to je jenom srovnání, tohle je 2 roky starý. To, že jsme šli, to, že tohle jen vedle, tam tady jako do přihnojovacím disku a jsme jenom vytáhli pevný přihnojení, natáhli jsme tam hadičku, jo, to nám pomáhali teď jsem chtěl říct kluci, kolegové z Kvrnelandu a já jsem si to zkoušel právě třeba na hrachcích, abych nemusel vystavat tu soju, prostě znova jí prohnat mořičkou a tak dále, takže já to naleju vedle. Těch 150, 100 až 150 litrů není problém, jako z hlediska výkonu, že jako víc plním soju, jo? Ale když tam dám dost té vody, tak ono to udělá docela větší zónu, tady to krásně vidíte, a ty kořeny si k tomu šehnou. A v té chvíli já tam dám jak inokulant, tak tam nám nějaký stimulační prvek, protože ty humáty fungují jak pro ty bakterky, tak částečně pro tu soju. Dáváme tam to mikroprvky z hlediska výživy a dáváme tam
ještě teda ty půdní bakterie pro zpřístupnění fosforu. Samozřejmě ta možnost je tam větší, říkám, jo, dneska už ten trend je, já když bych to dneska viděl, tak bych potřeboval dva zásobníky na kapalný. Jo, abych mohl dát zleva zprava, protože asi to technické řešení je, pokud tam tu nádrž mám, tak to technické řešení je strašně jednoduché. Druhá věc je, to, co je ohromná výhoda, že jestli mě tady bude kolísat dávka o 5 nebo o 6% nahoru nebo dolů, tak se neděje vůbec nic. Jo? Mám to při jedné jízdě, mám to cílený. Takže ten technický postup je, ale takhle už se seli v Ukrajině, bude tu příště hrachy, teďko chceme, chtěli jsme řepku a tam dávat i houby a bakterky řepce, ale prostě letos jsme to nestihli, jak byl ten divoký čas. Jo? Tady vidíte třeba srovnání kytky, kde byly teda bakterky a kdy byla kontrola po vzejtí. Jo, zase není to otázka toho, že by to dělalo výnos, ale já potřebuji tam dodržet ten počet jedinců a potřebuji, aby mi to vzešlo. Jo. Takže tam ten pozitivní efekt byl. Ono, když se podíváte, tak i ty parametry s bakteriemi, hustota porostů, byla tam lepší vzkázivost. Jasně, ty kytky byly vyšší, je tam druhá věc, protože my jsme ještě každý rok jsme dávali 5 kg dusíku a ten loňský rok byl takový trošku, že nám to i protáhlo vegetaci. Větší nasazení lusků, počet větví, tady byl teda menší, ale byl tam potom větší výnos, i když v tom předchozím roce to prostě bylo nějakých asi 100-200 kilo, jo, rozdíl. Ale jako nebylo to špatný. Druhá věc je, že když se vrátím ještě k tomu spodku, jo, tahle ta aplikace, protože my jsme třeba zkoušeli i k hrachu tu trichodermu a podobně, i ke kukuřici, tady na tu rosteč, tak ono, když jsme to počítali, jestli se nepletu, kdyby stříkal trichodermu postříkovačem a zapravil při setí, jak stejně zapravím mnohem hůř, budu dávat, myslím, tam se dává 10 kg po hektaru a jestli se nepletu, tak to je nějakých 1700. Jo. Když to dám při tom setí, tak mi odpadne postřík, mám jistotu, že tady dopůjdu, že to dobře přežije a hlavně jdeme minimálně na poloviční dávku, protože ono to z hlediska té blízkosti té rostliny stačí. Jo, takže to si myslím, že už jsou takové věci, které jako ekonomicky jsou docela zajímavé a pokud ten systém dovedete jako uplatnit u více plodin, tak už to prostě dostává úplně jiný rozměr. Jo. Takže k tomu letošní třeba, co se ověřovalo v Lukreně, tak my jsme si chtěli vyzkoušet i to, co, s čím se hodně pracuje, jsou jaký ta dvojice těch kypřících disků. Jo, protože jak to jaro bylo mokrý, tak jsme měli strach, a tam ty půdy jsou jaký těžší, jak jsme měli strach do toho šáhnout z hlediska pásov nějakého striptilu. Takže jsme zkoušeli ty systémy dvojitých disků a ono, když to přeschlo, tak to vypadalo fakt dobře, ty kytky, nebo to, co bylo mezi tím, bylo to třeba, tohle to bylo po vymrzající meziplodně stříknutý glyfosátem, pak se do toho připravilo, ještě jsme tam do toho mezi pásku hnojili, startovačku, takže to vypadalo dobře, takže jsme přímo do toho zaseli, takže on to vytvořil takovou zónu nakypřenou do 10 cm, to, co v Americe se tomu říkalo, ten to zón tillage, jo, takový jenom to zonální, ne striptil, hlubší to zonální je spíš jako mělčí a do větší šířky. A pak se do toho zase selo normálně s těma bakteriema, tady to, tím se seli ten hrách, no a takhle třeba vypadaly ty porosty, pardon, tu jsem blbě, jsem přišel blbě rychle. Takhle vypadaly ty porosty. Samozřejmě měli jsme trošku strach z toho, že jak to bylo nakypřený, tak což je problém u těch seček pro přesný setí, že přece jenom dělají takový ty muldičky. Takže tam bylo, řekněme, takový to vyhrnutí někde kolem těch 5 cm, ale ta soja letos tady nám šla dobře, takže opravdu to nasazení toho spodního losku bylo nějakých 10-12. Takže takhle vypadaly ty porosty. Takhle vypadaly v srpnu, jo, takže dobrý nasazení. Většina lusků na jiných lokalitách třeba byl problém, aby byly všechny lusky měly vyvinutý semena, takže jakhle ty porosty vypadaly, takhle už to je někdy v září. Samozřejmě třeba ještě jedna věc, byl tu regulérně problém s jednoděložnýma. Jo, jak byl ten průběh jara. Třeba ty širší řádky na začátku, tam si myslím, že to, co tu říkal Jindra, ještě je tam druhá možnost podlistové aplikace těch graminiců a dalších věcí, protože i ty graminici v těch pozdějších fázích, tam prostě ty ťupky vidíte, ta citlivost tam je. Jo. Takže i u té soji ta možnost podlistové aplikace a ty technické možnosti tam jsou, prostě těch herbicidů jdou použít.
Takže tam si myslím, že to je prostě jako další cesta, takže ty rostliny byly fakt pěkný, byly zralý, jako čekáme na sklizeň, která snad přijde příští týden, takže to spíš bylo taková úvaha, když jsme se tu bavili o těch olejninách, ale říkám, jo, tady už jsme třeba v podniku, kdy se uvažuje, nebo vlastně řepka a soja se seje stejným secím strojem, jo, z čelní kapalní nádrží, navazuje to, má to docela jako logiku do toho systému, příště tu bude, zkoušeli jsme i ten hrách, takže to spíš bylo jenom takový pohled, ale říkám, jo, cíl, proč jsem tu o tom chtěl, bylo mluvit, zaměřit se na ty odrůdy, ty rozdíly mezi těma odrůdama, protože si nejsem jistý, nebo co mám zkušenosti, že by to někdo úplně v Čechách sledoval. Druhá věc je, jsem rád, že prostě ten trend opravdu snižování toho výsevku, nevím, ona mi tam vypadla fotka, já jsem měl ještě nějaké fotky z Kanady, jako tam najdete taky, že jo, oboje, jak na široko v uvozovkách, na úzký řádky, tak do širokých, ale to byl vždycky prostě ta reakce, když jsem přijel někdo z Ameriky a teď my jsme řekli, sejeme 650 tisíc, jo, sejeme 700 tisíc, tak oni šli prostě jenom dlob, že jo, protože říkali, jako to není možný. Jo, takže jako i to snižování těch výsevků může být cesta, ale spíš to beru k tomu, že jsme schopni snížit ty náklady na osivo a prostě dostat se tam s tou technologií. A ještě připomínám tu druhou věc, teď jako fakt hodně začínáme pracovat s těma obilninama a chtěl bych si zkusit, jestli se mi to podaří, jako ten příští rok udělat do té soji ten podsev nějaký ty vozní obilniny, jenom přistříknout, aby nešla nahoru. Jo, a myslím si, že by, jak jsem říkal, i na podzimu mohla trošku brzdit, že by trošku sebrala ten dusík, aby jsme trošku urychlili to dozrávání. Jo? Takže to jsou nějaké důvody, proč to zkoušíme, takže to je asi závěr toho mýho dnešního vystoupení, takže já vám děkuju za pozornost a někdy zase na viděnou a naslyšenou.